vítám vás u prvního ze série našich kulatých stolů, které pořádá studentská sekce Mezinárodního politologického ústavu. A dnes máme tu čest přivítat tu vzácného hosta, pana Jakuba Santo, blízkovýchodního zpravodaje České televize a držitele dvou cen novinářských, novinářské ceny z roku 2014 a ceny Ferdinanda Peroutky z roku 2017. A jelikož ještě chci poděkovat teda technikům, že nám zprovoznili ten zvuk, a protože už máme zpoždění, tak to nebudu dále zdržovat a předám našemu hostovi slovo. Takže děkuji. Díky moc. Dobrý den. Já se pokusím nějak držet tady motorko svítilo těch očí, abych na vás viděl. Tak, teď to bude lepší. Mám tam za tu kameru. Já jenom doplním, jenom co pan kolega nestačil říct, já se novinařinou a Blízkým východem zabývám od roku 1999, tehdy jsem nastoupil na televizi Nova, na který jsem byl v pozici řadového redaktora zahraniční rubriky a nakonec editora televizních novin a šéfa zahraniční rubriky do roku 2006. V roce 2006 jsem přeskočil z jednoho kopce a z jednoho břehu Vltavy na druhej, na Kavčí hory, z Barrandova, a teď jsem od týho roku 2006 jsem v České televizi. Jsem čerstvě bývalý blízkovýchodní zpravodaj, byl jsem tam od roku 2013 do letošního léta, jsem byl, žil jsem v Izraeli a pracoval jsem z Izraele, abych pokrýval Blízký východ, a teď jsem se vrátil nazpátek a nadále zůstávám v zahraniční rubrice, teď teda nově se pokouším, se snažím dělat moderátora našeho zahraničního magazínu Horizont s, řekněme, ze střídavými úspěchy, protože jsem to dělal vlastně včera po čtvrté teprve. Vystudoval jsem fakultu sociálních věd na Karlově univerzitě, takže ty zkratky jsou hodně blízko. Tuhle tu fakultu znám docela dobře, protože před x lety jsem sem chodil za jednou holkou, kterou jsem si nakonec vzal a mám s ní děti. Takže tohle to mi není neznámé místo, byť ona chodila na žurnalistiku, takže jsem chodil kousek dál, jinak Brno znám poměrně velmi dobře, mám tady řadu kamarádů. Já předem, a to jste asi pochopili, nebudu úplně, já nejsem úplně formální osoba, tak nebudu mluvit úplně spisovně a tak snad to nebude nikoho úplně urážet. A novináři mají tendenci k tomu, k té neformalitě celkem dost. Já bych vám dneska pověděl něco rád kolem, vlastně to téma Islámský stát, pokusím se říct něco o Islámském státu jako takovým, plus samozřejmě zároveň očima zpravodaje, protože já Irák, Sýrii, částečně na těle Irák pokrývám zpravodajsky od roku 2003 poměrně velmi intenzivně, takže řadu vlastně těch věcí, o kterých budu mluvit, jsem měl možnost vidět na vlastní oči. A pak se teda pokusím vám pustit reportáže, dvě reportáže, no během toho povídání, dvě reportáže, které jsme natočili s mým kolegou kameramanem Markem Halfarem, se kterým jsme teď vlastně byli těch pět let na Blízkém východě, akorát teda asi snad budete slyšet vzadu, a to až později. Já se tady pokusím spustit zatím prezentaci, tohle to jsou tak jako na střílené fotografie, jestli to tadyhle budu ale umět, to jsou nastřílené fotografie tak nějak běžně během té doby, co jsme vlastně jezdili, většinou právě z doby toho tématu, který nás zajímá, akorát teda nemám tušení, kde se tady taková věc jako prezentace, krása. Tak, to je, abyste se nemuseli dívat na mě, abyste se dívat na zajímavější záběr. Na vrcholu moci Islámský stát měl rozlohu zhruba 80 000 km čtverečních. Pod jeho vedením nebo pod jeho mocí se způsobem svým, buď to přímou kontrolou nebo nepřímou kontrolou, ocitlo kolem, tady, jo, tak to je znamená nepovedený video, pak budou jenom fotky, slibuju, se ocitlo zhruba 10 milionů lidí. To znamená, pokud se na to podíváte, co se týče rozlohy, co se týče počtu obyvatel, tak najednou tady mluvíme o území srovnatelném s Českou republikou. Kde se vzal Islámský stát, jak je možné, že Islámský stát vyrost takhle rychle v roce 2014, když najednou z ničeho nic si ráčili mý kolegové novinářčtí na východě, na západě si ráčili všimnout jména Islámský stát, tak měli pocit, že vlastně nic takového předtím neexistovalo, a v roce 2014 se objevil. Není to úplně pravda. Islámský stát v zásadě, když se na to podíváte dohromady, nevymyslel vůbec nic nového. Sebevražední útoky tady byly předtím. Hlavní protagonisti sebevražených útoků s Koránem v ruce nebyli sunnický teroristi, byli to šítský teroristi. Nejslavnější nebo největší teroristický útok před 11. září měl na svědomí Hizballah, to znamená libanonská šítská organizace. Včera shodou okolností oběhlo 35 let od jejich dvojitého útoku v Bejrútu, kdy se jim podařilo během jednoho jediného dne pomocí dvou automobilů napěchovaných výbušninou, dvou nákladňáků, který řídili
sebevražení šítský bojovníci za svatou válku. Se jim podařilo zabít 242 amerických mariňáků a v zápětí poté během zhruba půl hodiny 58 francouzských příslušníků speciálních jednotek, kteří tam byli, aby pomohli zastavit krveproletí občanské války v Libanonu. Nebyli první, kdo měli islámskou teroristickou armádu v době svého nejvyššího rozpuku do roku 2001 plus minus 2-3 roky měla Al-Káida svoji armádu s divizema, s plukama, s těžkou technikou, včetně tanků na území Afghánistánu, chvilku dokonce i na území Súdánu. Islámský stát nebyla první teroristická organizace, která měla něco takového jako svůj protostát, která ovládala svoje území, na kterým vládla jakási protoadministrativa, na kterým se vybírali daně a tak dále, kde působila policie. Opět Al-Káida především na území Afghánistánu, ale vlastně i během americké okupace Iráku na určitých místech byla plně pod kontrolou, včetně takových měst, jako byl například Tikrit, rodiště Saddama Husajna, včetně druhého největšího iráckého města Mosulu, o kterém samozřejmě ještě budeme mluvit. Co islámský stát udělal a co je novinka, je to, že všechny ty věci, které dosavadní, předtím šítské organizace, později sunnitské teroristické organizace, které posléze zastřešila Al-Káida, co vymysleli strategii, taktiku, filozofii, řekněme, a boj proti nepřátelům, výběr nepřátel, to všechno v podstatě dala dohromady, zmorfovala to a udělala to víc, silnější, násilnější, větší, nebezpečnější. To je přínos islámského státu. Islámský stát vyrost z Al-Káidy. Al-Káida jakožto organizace, která vznikla na konci roku, na konci 90. let, konkrétně v roce 1998, kdy Usama bin Laden spolu s Aymanem al-Zawahrim, který dneska šéf Al-Káidy, ty globální Al-Káidy, kdy vyhlásili organizaci jménem Al-Káida. Al-Káida znamená základna, míněno základna pro všechny sunnitský islamisty světa, který jednou ovládnou tuhletu planetu, protože to je ultimativní cíl všech těch lidí a všech těch organizací. Vymyslel globální značku. Od roku 1998 do roku 2001 Al-Káida se přihlásila o svoje místo, řekněme, jako avantgarda islámského terorismu, oni tomu tak neříkají, samozřejmě islámského džihádu svatý války. Několika útokama, ale samozřejmě bylo to teprve 11. září, kdy se podařilo zasáhnout vzdáleného nepřítele, což jsou Spojené státy nebo velkýho satana, jejich řečí, kdy oni vlastně udělali svoji největší marketingovou a PR kampaň. Tehdy Al-Káida jako jedna z mnoha velkých organizací, které působily na různých místech, v různých odlehlých muslimských zemích, především například v Afghánistánu nebo Súdánu, jak jsem říkal, tak najednou se dostala na úplný vrchol. Usama bin Laden začal prodávat, respektive jméno Usama bin Laden začal prodávat džihad vlastně na všech možných trzích, prodávaly se audiokazety na tržištích v Pákistánu, prodávaly se videokazety s jeho kázáním a začalo najednou si obývat to, co my známe dneska jako propaganda, kterou většinou asociujeme s islámským státem, ale my mluvíme o roku 2001, 2002, 2003. Tohle to všechno vymyslela Al-Káida. Islámský stát, a dostaneme se k tomu, tyhle ty věci použil, zlepšil je použitím samozřejmě novějších, modernějších postupů a technologií, ale nevymyslel to islámský stát. Člověk, který stojí za zrodem islámského státu, nebyl ani Iráčan, ani Syřan, ani Egypťan, jak bývá zvykem mezi lídry Al-Káidy a mezi lídry islámského státu, a byl to Jordánec. Jmenoval se Abu Musab al-Zarkáví, původním jménem se jmenoval jinak, ale jako každý válečník, každý džihadista si sáhnul pro svoji kuniu neboli pro svoje bojové jméno, což jsou vlastně způsobem svým jména, který mají evokovat pobočníky, váleční pobočníky proroka Muhammada v době, kdy probíhala hijra, to znamená dobývání Mekky a Medíny a ten začátek vlastně rozpuku a dobývání islámem celého světa. To chápání, a nechci vlastně moc zabředávat do té filozofie, ale vlastně je důležitá jedna věc. Ono to je obecně vzato, to není něco, co vymysleli salafisti nebo džihadisti, to je věc, jakou svým způsobem se vlastně islám dívá na celý svět. Celý svět je rozdělený na dvě skupiny, na dvě části. Jedno, to je jádro, je Dair al-Salam, místo, nebo chce tady dům míru. To je místo, kde už islám je dominantní nebo ideálně jediný náboženství, kde všechno jde podle těch správných zákonů, ne nutně šaria extrém, ale řekněme všechno jde v souladu s Koránem, tak jak to má být. A pak je Dair al-Harb, což je místo, nebo chce tady dům války, to je zbytek. Islám, podobně jako křesťanství,
x století před ním, protože křesťanství je o těch 7 století starší, nebo 6,5 století starší, tak vlastně je to náboženství, který věří, že má monopol na pravdu, že má monopol na boží slovo a že ho teďko bude zvěstovat, ať už mírově nebo s mečem v ruce, ho bude zvěstovat celému světu. Evropa v tomto případě nebyla jiná. Evropa má tu výhodu vzhledem k tomu, kdy my žijeme, že už tímhletím obdobím prošla a teď momentálně jsme, řekněme, protože se nám to částečně jako západní civilizaci podařilo, tak dneska vlastně čelíme agresivní civilizaci, nemyslím tím muslimský civilizaci, myslím tím agresivnímu směru v rámci islámské civilizace, to znamená salafistům, džihadistům a prostě jakkoliv oni si říkají dál. Opět v tomhle tom islámský stát není jiný. Lidi, kteří začali vlastně svým způsobem založili to, čemu se dneska poměrně vlastně ne úplně hloupě říká džihadistická internacionála, začaly působit dlouho před americkým vstupem do Iráku, americkým vstupem nebo západním vstupem do Afghánistánu. Tím klíčovým rokem, kdy došlo k zásadnímu otřesu celého muslimského světa, byl rok 1979. Tehdy proběhly dvě věci, které jsou de facto tři věci, které zcela zásadním způsobem otřásly celým islámským světem a změnily ho k nepoznání. První byla bratrská sovětská pomoc spojeneckému Afghánistánu. Sovětský svaz svým způsobem vždycky byl opatrný na svůj měkký podbřišek ve střední Asii, kam patřily všechny ty různý stány, které ale nakonec sovětský, respektive ruský mluvící komunisti nakonec dostali vlastně opět do područí Ruska, ale tehdy už ten stát se jmenoval Sovětský svaz, ale samozřejmě se obávali taky toho, co jak budou fungovat ty další muslimské země, jako je Pákistán, jako je Irán, tradiční Perzie, vždycky s ruským impériem se vždycky nějakým způsobem srážely. Takže tyhle ty všechny prostě věci si velmi dobře hlídali. A co bylo velmi podstatné, bylo to, že s Afghánistánem byla v době, kdy Afghánistán, on nevypadal nikdy o moc líp, než vypadá teď, tak Afghánistán byla země, kde se dostali díky sovětské pomoci už od 20. let, protože ta spojenecká smlouva, různý hospodářský smlouvy existovaly už od 20. let, tak tam existovala prostě určitá klika intelektuálů, který potom nakonec postupně, ať se do toho nezabředáváme, nakonec se dostali do čela Afghánistánu. Afghánistán vlastně svým způsobem fungoval, ne Afghánistán celý, ale Kábul minimálně a ty důležitý velký města byly de facto v područí ne-li afgánských komunistů, tak řekněme afgánských socialistů. Nicméně proti velké vlně modernizace a antiislámského tažení sekulárního, tak vznikl poměrně velký odpor a začala tam válka občanská, do které v roce 1979 vstoupil Sovětský svaz přímo, vyslal tam svoje speciální jednotky, které odstranili příliš radikálního a už nepohodlného komunistického lídra, který ho udusili speciální jednotky údajně polštářem, podle některých jiných verzí byl uškrcený na struně, no v každém případě se zbavili toho současného lídra. Dosadili tam člověka jménem Babrak Karmal, což je zajímavá postava pro nás, protože Babrak Karmal byl v té době velvyslanec Afghánistánu v Československu, takže z Prahy rovnou se vrací zpátky k domů bez pochyby ke svému velkému nadšení a stal se lídrem komunistické vlády, podporovaný najednou ruskýma tankama. Tohle to bylo něco, co bylo okamžitě pochopené Saúdskou Arábií, Pákistánem a řadou dalších muslimských zemí jako rozpíjení té rudé a nepřijatelné civilizace, která vedle Spojených států, jakoby toho velkého satana, tak najednou tady přichází druhý satan, sekularismus, komunismus a podobně, který hrozili a v té době, to bylo určitý míry pochopitelně, protože v té době samozřejmě vrcholila studená válka, tak se začalo najednou rodit jakýsi hnutí, který ve výsledku vedlo k tomu, že byl vyhlášený džihad a všichni možní islamisti ze všech koutů světa, nejenom z arabských zemí, ale taky samozřejmě z Pákistánu, ale třeba i z tak dalekých zemí, jako je Indonésie nebo Malajzie, začaly proudit do Afghánistánu. Tím začala vznikat tahle ta islamistická internacionála. To je jeden ten moment v roce 1979. Druhý moment v roce 1979, krátce potom došlo k převratu, islamistickému převratu v Iránu, jakožto v nejdůležitější šíjský muslimský zemi. Dostal se z pařížského exilu, přiletěl do Tehránu Ajatollah Chomejný, který zavedl velmi tvrdý teokratický režim, ale především začal vyvážet šíjskou radikální revoluci, která svým způsobem je paralelní spoustou sunnickou revolucí do všech zemí kolem, včetně Afghánistánu. A třetí věc, která se stala v roce 1979,
kvůli určitým netradičním, řekněme, sekularizačním tendencím v rámci vedení Saudské Arábie, jakož toho druhého, jakož to protipol, že máme šítský Irán a Perzii jako protipol Saudské Arábie jako sunnitsko-arabský velmoci, největší místa, kde jsou teda ty dvě nejdůležitější mešity, tak došlo k obsazení velké mešity v Mekce ze strany několika radikálů, z nich jeden se provolal Mahdím, to znamená prorokem, nebo tím člověkem, který ho vyslal po vzoru vlastně křesťanské teologie, kterýho vyslal prorok Muhammad naspátek na zemi, aby tedy znovu zavedl všechny správné pořádky. Nakonec to došlo samozřejmě, saudský režim to vyřešil potvrdím, jak se dalo čekat. Bylo tam několik desítek mrtvých, ten člověk byl popravený, ale v každém případě to semínko toho radikalismu bylo zasetý a vlastně to, na čem je Saudská Arábie založená, to znamená relativně radikální, konzervativní chápání islámu a Koránu jménem wahhabismus, tak se najednou vrátil a vlastně celá ta monarchie v reakci na to začala přitvrzovat jak dovnitř, tak taky ven. Rok 1979 je ten rok, kdy byl vypuštěný džin z lahve. Když se posuneme dál, nakonec se podařilo zcela zásadní věc, podařilo se těm islamistům z celého světa, severní Afrika, arabský svět, Blízký východ, částečně i Iránci tam byli, Indonézani, Malajci a podobně. Na konci 80. let se jim podařilo netušený. Podařilo se jim v tom Afghánistánu odlehlým, se jim podařilo porazit světovou velmoc, druhou největší, nejdůležitější světovou velmoc na této planetě. Stále ještě na vrcholu studené války, která byla vyzbrojená daleko líp, daleko větší armádou a samozřejmě měla jaderné zbraně. Sověti odešli na konci 80. let z Afghánistánu, protože ta cena, kterou platili, byla nesnesitelná už i pro jinak poměrně tvrdý sovětský režim. A najednou islamisti slavili úspěch a najednou si sáhli na to vítězství a pochopili, že jsou schopni něčeho dosáhnout, i když budou bojovat malé skupiny vojáků, kteří jsou vyzbrojení možná ostřelovacíma puškama, možná sem tam nějakýma raketama, kteří jsou schopni sestřelit ruský vrtulník, ale ničím moc víc a jsou schopni porazit jadernou velmoc. Najednou si islamisti si sáhli na to, že jsou schopni zvítězit a prostě světovou velmoc, světovou supervelmoc vyhnat. A tehdy se začala rodit ideologie, která je příbuzná všem těm ostatním. Je vždycky tam veliký spor. Oni dobře vědí, že v Afghánistánu, i když porazí Sovětský svaz, tak neporazí Sovětský svaz a Sovětský svaz nepřestane existovat. To platí i o Americe, o nás, o našich vojácích, kteří tam bohužel teď teda umírají v posledních dnech příliš často, než by nám bylo milý. Oni vědí, že nás tam neporazí. Oni vědí, že nás tam tudy můžou vyhnat. Ten postup je vlastně, je vlastně celkem na snadě, ale je tam o to velký spor. Jakým způsobem nastolíme nejdřív ten Dar al-Salam u nás doma, to znamená v muslimských zemích. Potřebujeme odsud vyhnat ty, který podporují ten režim, který u nás je. Dosáhneme toho buď to tím, že vyženeme, že budeme bojovat proti vojákům, pokud tam nějaký jsou, jako v Afghánistánu, a nebo pomocí nějakým způsobem nějaký velký rány, který ušetříme, tak aby jsme otřásli tím Západem, tou Amerikou samozřejmě především a dalšíma zeměma, které podporují například režim Saudské Arábie. Oni stáhnou tu podporu a najednou v té Saudské Arábie my můžeme svrhnout ten skorumpovaný režim, který nevykládá ten Korán, jak má a tak dále, a tam teda konečně najednou Saudská Arábie bude to jádro a postupně se to začne rozšiřovat. Ten zásadní spor, který je mezi Al-Káidou a mezi Islámským státem, já se nevrátím trošičku asi k chronologii, je v tom, že vlastně jenom jakým způsobem postupovat ta velká strategie. Al-Káida říká, a 11. září 2001 to ukázalo, že třeba tomu velkému satanovi uštědřit doma u něj takovou ránu, že pro něj prostě bude nepřijatelný, aby dál pokračoval v podpoře nebo případně ať už přímý nebo nepřímý podpoře těch režimů, které jsou u nás doma. Proto 11. září, proto útok na symbol ekonomický a samozřejmě taky vojenský moci, dvojčata v New Yorku a ve Washingtonu Pentagon, proto vlastně ty útoky tak daleko, a proto tak složitý a tak náročný vlastně i finančně i organizačně. Oproti tomu Islámský stát jako něco, co vzešlo z Al-Káidy, navrhuje něco jiného, protože tahle ta strategie evidentně nevyšla, jak se ukázalo v Afghánistánu, tak navrhují udělat to, vlastně začít budovat ten chalífa, což je teda ten z jejich pohledu ideální stav, kdy v čele islámského muslimského státu, kde buď to nejsou žádné menšiny, anebo když tam menšiny jsou náboženský, tak se chovají podle těch pravidel, které byly platné v
Osmanské říši naposledy, to znamená, nebudou vidět, budou platit džizju, to je speciální daň za ochranu a nebudeme vůbec o nich vědět. A vlastně z tohohle toho, a šéfem a samozřejmě v čele toho státu je vůdce, který je zároveň v přímý lince od proroka Muhammada pochopitelně, takže je náboženský vůdce, zároveň je vůdce světský a zároveň vojenský vůdce. To znamená ideální superman, který je schopný vládnout vlastně a ovládat celý ten chalífát. A tímhle tím chalífátem najednou ten se bude postupně rozšiřovat, protože víc a víc muslimů budou přece chápat, že tohle je to správný, budou se k tomu přidávat a tím pádem ten chalífát začne narůstat jako Dajr al-Salam a tím pádem se to vlastně začne šířit až do těch těžkých bojů, kdy už potom nebude takový potom problém vyděsit tu Evropu, ten západ, jak oni říkají Řím, podle těch svých středověkých představ a mytologií a nějakým způsobem tedy potom dál se připravovat na tu poslední nebo na ty další fáze toho boje o globální nadvládu. Vrátím se naspátek k tomu, co jsem říkal, mluvil jsem o Jordánsku, mluvil jsem o Abu Musab z Al-Zarkávímu, to je přesně člověk, který přichází v této době, je to nová generace, je to člověk o půl generace, no řekněme o džihadistickou generaci mladší než Usama bin Laden, je to člověk, jak bývá často zvykem, který je z města Zarka, je v Jordánsku, což je druhý největší město v Jordánsku, není to pěkný město, kdybyste tam chtěli, tak tam nejezděte, hezký to tam není, je to tam relativně pro sněhurky, to znamená pro Evropany to tam není zrovna úplně přívětivý. My jsme byli rádi, že jsme natočili tu mešitu, kde on se radikalizoval a rychle jsme odjeli. Ale v každém případě je to člověk, který prostě není klasický příklad islámského vůdce. Je to člověk, který má na začátku má průšvihy, koketuje pravděpodobně s alkoholem, protože ten si v Jordánsku díky relativně velké křesťanské minoritě stále ještě dá koupit. Je potetovaný dokonce do té míry, že mu říkají zelený muž, což samozřejmě je něco, co je zakázaný. Prostě není to ten ideální světec. Nicméně, protože neví, co má se svým životem dělat, tak odejde ze svým mešity Al-Falah. V chodinský čtvrtě Zarka odejde do té bájní země, kde se momentálně bojuje za džihad, za nastolení toho jediný správný pravdy vlastně na této planetě. A to je samozřejmě Afghánistán. Takže Abu Musab al-Zarkáví má jeden drobný problém. On tam přijde pozdě. On tam přijde po té válce. Takže on tam zůstane několik měsíců na konci 90. let. Ta válka samozřejmě tam i nadále jako pokračuje, protože samozřejmě i po té, co Sověti odejdou, tak ten režim se tam ještě nějakou dobu drží, ta válka tam je, ale už není možný zabíjet Sověty a další kacíře. Takže on se tam přidá do takových několika skupin, projde výcvikem, vrátí se nazpátek a chce, podobně jako Osama bin Laden, chce vyhlásit džihad taky doma, protože samozřejmě, že královská rodina v Jordánsku to nedělá dobře a zkrátka je třeba ten režim momentálně. Tak teď jsme došli akorát. Takže se radikalizuje, založí několik organizací. První se jmenuje Tauhid al-Hijra, což znamená něco jako monoteismus a boj za správné náboženství, což je něco, to bylo heslo na jednom z těch afgánských výcvikových táborů. Začne si ho všímat Muhabarát, jordánská tajná služba, která je známá tím, že není zrovna úplně jedná v rukavičkách, což samozřejmě opět zase vede k nějaký další radikalizaci, nakonec skončí ve vězení, pak ho prostě propustí. Nakonec založí organizace, která se jmenuje Jundi al-Sham, neboli syrská armáda, míněno ta prastará velká Sýrie, nikoliv Sýrie současná. No, a co se nakonec nestane? V roce 2003 dostanou islamisti konečně to, co chtěli. Přilákají Američany blíž do Iráku. V roce 2003 je svržený režim Saddama Husajna, kterýho samozřejmě islamisti vnímají jako svýho nepřítele, nicméně v době, kdy si mám vybrat jako islamista, jestli budu na straně sekulárního, vlastně nacionalistického nebo částečně marxistického vůdce a diktátora v Iráku, a nebo na straně Američanů, který ho přijdou svrhnout, tak tam ta volba je poměrně jednoduchá. Takže Saddam Husajn už v roce 2003 před tou očekávanou invazí povolal a umožnil několika tisícům islamistů, většinou veteránů právě z Afghánistánu, aby se tam usídlili. Abu Musab al-Zarkáví mezi nimi není, ale přijde krátce po té americké invazi, která poměrně rychle během několika týdnů dobyde celý Irák. A do toho chaosu, kdy Američané udělají několik zcela zásadních chyb, které bohužel znova a znova a znova opakují, přestože by si člověk myslel, že se už poučili, včetně například situací po první a po druhé světové válce, kdy spravovali například denacifikující se Německo a tak dále, tak udělají znova tu samou chybu. Přijdou a prohlásí všechny lidi, kteří byli
ve vládě, ale kteří byli ve státní správě, kteří byli v soudnictví, kteří byli v parlamentu, kteří byli ve vedení pošty, ve vedení bank a především ve vedení armády, taky prohlásili za nepřátele toho nového režimu, toho nového řízení. Rozpustějí iránskou armádu. A to je zcela zásadní problém, který strašně potom půjde do rukou rodícímu se Islámskému státu. Protože Irák je svým způsobem docela dobrý obraz problému Blízkého východu, protože Irák za Saddama Husajna byla země, který dominovali sunnitský Arabové, kteří jsou ale menšina. Oni nejsou víc než 25-30% obyvatelstva. Drtivá většina zbytku, zhruba na stejno, je tam Kurdů na severu Iráku, a drtivá většina lidí, skoro dvě třetiny, 60%, je šítského vyznání, a to byly občané druhé kategorie. A to byl samozřejmě zcela zásadní problém. Takže najednou ty lidi, kteří měli, ne úplně kdo ví jaký, ale měli armádní výcvik, měli prestiž, měli obživu, hlavně měli klíče od skladu zbraní, tak ze dne na den najednou přijdu o práci a přijdu o budoucnost. V ten samý moment se začínají rodit šíitské milice, které jsou podporované samozřejmě že našimi kamarádama z Iránu, kteří se snaží zatopit jak Američanům, protože najednou mají vedle sebe, mají na východ od sebe, mají Afghánistán, kde 150 tisíc amerických vojáků plus minus dalších 30 tisíc zahraničních vojáků, kteří tam nemají podle nich samozřejmě co dělat. A najednou na západě, na druhé straně, opět mají 250 tisíc amerických vojáků s plnou výzbrojí. No tak samozřejmě nejsou úplně z toho šťastní. Takže okamžitě začnou si přihrývat svoji šítskou političku. Ostatní, oni jsou ochránci iráckých šítů od jakživa. Velká část současné politické garnitury, která vede v Iráku, jsou lidi, kteří byli exulanti v této době za Saddama Husajna, byli právě v Iránu. A začalo vznikat komanda smrti, který začínají unášet, vraždit, olupovat sunity. No a co na to udělá chlap, který je, dejme tomu, plukovník v irácké armádě a má ty klíče, a protože Američané to nestihli všechno obsadit, tak samozřejmě vykrade mezi tím ty poměrně rozsáhlý ze sovětských skladů a taky z československý výroby velmi hojně zásobených armádních skladů. No samozřejmě to ukradne, rozvede se to a je připraven to buď to prodat, anebo případně použít. No a do toho nám přichází náš tady známý Abu Musab al-Zarqawi, který se tam najednou postaví do čela, řekněme, různě jmenujících se organizací, ale co je nejpodstatnější, je to, že v roce 2003, krátce po svém příchodu, složí baját, což je islámská přísaha lojality a věrnosti, komu jinému než Bin Ládinovi, který v té době je někde mezi Afghánistánem a mezi Pákistánem, a založí to, čemu se říká Al-Qaida v Iráku. Od samého začátku tahle organizace svým způsobem je jakási franšíza. To, co vlastně dělala Al-Qaida, svým způsobem je takový islamistický McDonald's. My vymyslíme tadyhle know-how, vymyslíme značku a vy můžete se k nám přihlásit. My vám možná budeme pomáhat s výcvikem, s informacemi, částečně i s penězma, ale zároveň vy budete, musíte jít podle našich pravidel, ale můžete si prostě ovládat to, co budete potřebovat, budete si dělat podle svého. My jenom chceme, abyste to s náma koordinovali. Takhle vznikne Al-Qaida v Iráku v roce 2003. Poměrně velmi rychle, díky tomu, že má na své straně jednak ty peníze, jednak samozřejmě know-how, a jednak má dostatek lidí, protože všichni islamistický veteráni, zdaleka nejenom Arabové, ale drtí většině Arabové, kteří mají za sebou zkušenosti právě v Afghánistánu a v posledních letech skutečně neměli do čeho píchnout, pokud nebyli zrovna zavřený doma, tak všichni přijedou do toho Iráku a přidají se na jejich stranu. A oproti všem menším skupinám, které tam jsou samozřejmě, tak mají jednu obrovskou výhodu další, a to je, že jsou připravení, nenutně vždycky sami, ale jsou připravení někoho jiného přemluvit, aby se vyhodil do vzduchu, protože samozřejmě, že sebevražený atentát, v momentu, kdy připravujete nějaký útok a chcete maximalizovat škody, tak to, že přemýšlíte o tom, jak se o tamtud dostanete na zpátek, samozřejmě do velké míry limituje vaše možnosti. Pokud máte člověka, který je ochotný z jakýhokoliv důvodu si sednout do nákladňáku nabitýho, který je naplněný dvěma tunama nitrátů a já nevím čeho, prostě všeho, a je prostě připravený to napálit do prvního baráku, kde uvidí nějakou uniformu, tak samozřejmě máte výhodu, protože proti tomu se strašně špatně brání. Čím dál tím složitěji samozřejmě se potom bude jim bojovat tímhle tím způsobem, protože pak se samozřejmě irácká i americká armáda naučí pomocí různých betonových zátarasů a tak dále. To jsou technické věci, ale v tomto případě najednou měli strašnou výhodu. Abu Musab al-Zarqawi stojí za těma největšíma útokama, které v tomto období jsou. V roce 2004 se jim podaří vyhodit do vzduchu Canal Hotel, ve kterém sídlí OSN. Umře tam šéf mise OSN, to je za 40 let vůbec poprvé.
A samozřejmě OSN se ho tam tuď stáhne, už tam nemá žádného šéfa, jenom tam prostě posílají tam peníze a tak dále. Takže samozřejmě, co se týče toho světa islamismu, najednou Al-Qaida v Iráku je samozřejmě super prestižní organizace. Jsou schopni jednou za čas zabít nějaký irácký vojáky a policisty, což není tak těžký, protože to jsou ty noví, kteří nemají ty zkušenosti, ale občas jim podaří zabít amerického vojáka, britského vojáka, polského vojáka, naštěstí ne českého vojáka. A ta jejich prestiž roste a přicházejí k ním noví a noví a noví a noví rekruti. Na začátku to jsou většinou islamisti a tam dochází najednou k tomu velmi důležitému, na čem je založený úspěch islámského státu. Saddam Hussein dlouhý léta pronásledoval islamisty. Pak udělal jednu věc, kterou po něm potom zopakoval jeho ideologicky zpřízněný, ale vlastně jinak národnostně, řekněme, protichudnej současný prezident Sýrie, totiž, že když už mu teče do bod, když se blíží americká nebo mezinárodní invaze v roce 2003, tak nechá otevřít všechny bazy a všichni islamisti, kteří tam jsou, tak okamžitě můžou odejít. A co oni udělají? Samozřejmě oni jsou připraveni nějakým způsobem bojovat a teď najednou mají tu možnost, jenomže nemají ty zbraně. A víte, kdo má ty zbraně? To jsou ty vojáci, o kterých jsem mluvil. Víme tady o 250 000 vojáků, kteří najednou skutečně přišli úplně po všechno. A tyhle ty lidi se najednou mají potřebu sem pomstit samozřejmě, ale mají taky potřebu se bránit, protože ty šíjský velice do nich najíždí a podobně. A kdo najednou je schopný se proti ním bránit? Je to Al-Qaida, protože Al-Qaida začne organizovat z těchto lidí, začne organizovat domobrany, začne ovládat celý čtvrti, takže například půlka Mosulu už tehdy v roce 2004 je zcela mimo kontrolu irácké armády a především americké armády a především nově budované irácké policie. Dlouhou dobu dochází k nějakému radikalizování a podobně, ale v podstatě, a co je podstatné pro nás, je to, že Al-Qaida v Iráku si začne nárokovat to, že nebude poslouchat Bin Ládina. Bin Ládin má nějaký představy, ale především říká, že není dobrý zabít neustále šíjický civilisty. A oni říkají, ne, není, protože to je zcela v pořádku, protože oni jsou ještě horší, než jsou takfíři, to znamená my, nevěřící. Oni jsou ještě horší, protože oni jsou muslimové, ale jsou to zrádci, jsou to heretici, je třeba je zabíjet. A to se Bin Ládinovi nelíbí. A v červnu 2006 vyvrcholí několika měsíční operace americké armády a na jeden takový dům kousek od Bagdádu dopadnou dvě půltunové bomby. A přijede tam speciální jednotka, vytáhne tam rozbitý tělo a je to Abu Musab al-Zarqawi. Člověk, kterému se podařilo konsolidovat sunnický teroristy nebo sunnický radikály, který jako první uříznul někomu před kamerou hlavu oblečenýho v oranžovém munduru tak, aby parodoval odporným způsobem teda ten americký systém zadržování radikálů z Al-Qaidi v Guantánamu. Je to první člověk, který de facto monopolizoval na území Iráku sebevražený atentáty, a je to především člověk, který skutečně sjednotil celou tuhletu frontu. Místo něj přijde několik dalších emírů, jak se říká těm válečným vůdcům. Nicméně do roku 2000, do října 2006 přijdu o další dva, ale co je podstatný, v říjnu 2006 dojde k tajné konferenci zbývajících lídrů a týhletí pobočky a oni se tehdy poprvé prohlásí za Dawlat Islami fi Irak, islámský stát v Iráku. V roce 2006 poprvé zazní tohleto jméno, ne v roce 2014, ale v roce 2006. Od té doby si Al-Qaida v Iráku už jinak říkat nebude. Americká armáda i nadále, protože vojáci jsou, já jim mám rád, ale mají tendenci k tomu ty věci si dělat prostý, celkem pochopitelně, tak aby tomu rozuměl od generála po toho chlapíka, který řídí ten jeep. Tak podobně jako v Afghánistánu se ten nepřítel, se mu říkalo AQT Al-Qaida Taliban, a bylo celkem jedno, kdo je kdo, tak i nadále se těmhle hochům se říká AQI Al-Qaida in Iraq. Ještě dlouhou dobu se jim tak bude říkat, ale tohle to už je to, čemu se říká islámský stát. To je velmi podstatný, nejsou to žádný géniové mimozemšťani, kteří se tady najednou snesli v roce 2014. Oni začali takhle fungovat už v roce 2003, v roce 2006 už po tohletou svoji značku. Ať přeskočím, a dalších několik těch lídrů zemře, protože Američani v roce 2007 mají nový způsob, jak bojovat proti Al-Qaidě, proti dalším teroristům, tím, že nebudou na velkých základnách a že naopak budou víc, že budou budovat malý základny, budou se snažit pomáhat získat na svoji stranu místní obyvatelstvo díky generálu Petraeusovi, který to, myslím si, že poměrně dobře vymyslel, ta nová strategie se jmenuje COIN, Counterintelligence, nic zase opět je velký jméno, oni to mají rádi takhle. Co je podstatně, že to začíná fungovat?
A v roce 2010 se z kempu Buka, což je veliký tábor, kde právě kam se zavírají islamisti a vůbec povstalci, je propuštěný jeden takový drobný, tichý člověk, který vystudoval, který je z iráckého města Samára, který má doktorát z teologie islámský samozřejmě, a který se jmenuje nějak, to není úplně důležitý, ale protože jako každý správný islamista si samozřejmě, a který se částečně radikalizoval v rámci vlastně kempu Buka, který mu přesně způsobem říkal taky jednu dobu univerzita džihádu, protože zkrátka nebyli schopni tam tu radikalizaci americký důstojníci pozastavit, tak tenhle ten člověk se začne říkat Abu Bakr al-Baghdadi. V roce 2010 tenhle ten člověk, který se najednou ukáže být ne tak tichým a tak skromným, jako si všichni ty lidi kolem něj mysleli, se postaví do čela téhle organizace, která se i nadále jmenuje Islámský stát v Iráku, a začne jí budovat. A do toho přichází další dva zcela zásadní dějiny zlomy. V srpnu 2010 Američani de facto přestanou v Iráku bojovat. Od té doby už definitivně veškerou váhu veškerých bojů proti šítským povstalcům, šítským milicím, proti sunnickým povstalcům na severu ponesou už jenom výhradně irácká federální policie, speciální jednotky a irácká armáda nově vybudovaná. Do roku 2011 Američani odejdou, ale svým způsobem od toho srpna 2010 už tam ty Američani vůbec nejsou, vím to, protože jsem tam v té době byl, jak se prostě tenkrát bylo veliký balení a skutečně už až jsem tam na nějaký patroli už Američani nijak nebojovali. To je samozřejmě velmi podstatný, protože pochopitelně, že americká armáda a britská armáda se všema svýma technologickýma schopnostma a lepším výcvikem jsou daleko nebezpečnější nepřítel, pokud jste islamista, než je irácká armáda, irácká policie. A v roce 2011 přijde jeden velmi důležitý děj, který otřese celým světem opět, především tedy muslimským, podobně jako v roce 1979, a to je to, čemu jsme tehdy nadšeně a naivně a hloupě říkali arabský jaro. Mysleli jsme si, že to je generační obměna, že dochází ke zmírnění těch diktatur, že se všechno změní, přihlouplé, včetně mě jsme si mysleli, že vlastně bude stačit nějak tam uspořádat jedny dvě volby a přijde demokracie a všechno bude bezvadné. Nestalo se tak samozřejmě a vypukly války nový, které dali islamistům další možnost jednak kde bojovat a zároveň dali islamistům možnost kde nabírat nový lidi, kteří se zocelili v boji. Libie, Sýrie, Jemen, svým způsobem chviličku Tunisku, který kde to naštěstí nakonec dopadlo docela dobře. A samozřejmě Egypt, ale v Egyptě tam vlastně de facto, kromě těch pouličních bojů, byť bylo zhruba 2000 mrtvých, ale nevypukla ta válka. A tehdy došlo k velmi důležitý věci, kdy Bin Laden krátce před svojí smrtí, protože v roce 2011 ho Američani dostali, přikázal, aby v rámci toho ozbrojeného povstání, který brzo v Sýrii degradovalo na občanskou válku, aby samozřejmě vznikla pobočka Al-Káida, další McDonaldová franšíza v Sýrii. Dostal to za úkol člověk opět jeho kunia je, není úplně podstatný, jak se jmenoval dopředu, ale jeho kunia je Al-Julani, míněno Julani je z Golan, on je z té hranice mezi Izraelem a mezi Sýrií, a aby on tam založil v rámci samozřejmě tam už rodící se opět mnoha různých islamistických skupin, aby tam založil místní pobočku Al-Káidy, která se jmenovala tenkrát Jabhat al-Nusra. A příkaz byl takovej, že to, čemu se říká islámský stát v Iráku, bude irácká pobočka Al-Káidy v Iráku a vedle v sousední Sýrii ta pobočka prostě bude ta Al-Julaniho Jabhat al-Nusra. To nějakým způsobem funguje, bojuje se tam, postupně opět dochází k tomu samému, co se stalo v roce 2003, určitý al-Káidizaci islamismu, islamistických bojovníků na území Sýrie, protože tam těch organizací vznikla řada. Na rozdíl od Iráku se podařilo dokonce tam vytvořit několik dodneška fungujících alternativ syrských, nikoliv mezinárodních, ale v každém případě Jabhat al-Nusra udělal to samé, co dělá Al-Káida v Iráku, totiž že na tom průsečíku těch internacionálů, který najednou přicházeli z Jemenu a z Libie, protože už za sebou měli třeba rok, dva bojů, poměrně prudkých bojů proti Muammaru Kaddáfímu a proti režimu prezidenta al-Sáliha v Jemenu, tak přišli do té Sýrie a začali se přidávat na stranu Jabhat al-Nusra. Tohleto všechno, tohleto rakovinové bujení islamistů postupně vedlo k velmi rychlým oslabení tomu, čemu se na začátku říkal Jaish al-Herr, což je svobodná syrská armáda, což je spíš svým způsobem, neříkám umírněná, ale nacionalistická část té opozice, která na začátku, to jsou většinou přeběhlí vojáci, kteří bojovali proti režimu Bašara al-Asada, ale ne nutně islamistů, samozřejmě to jsou všechno muslimové, ale pochopitelně muslim nemusí zdaleka znamenat islamista.
A co se vlastně stalo, to, že nakonec v lednu 2014 tam vypukla válka uprostřed války, totiž že se jednotlivé islamistické frakce postavily proti tomu, co naplánoval Abu Bakr al-Baghdadi, a to je to, že neuposlech toho příkazu, aby nechal Sýrii na pokoji al-Julánímu. On budoval svoje jednotky a nakonec vybudoval islámský stát. V roce 2014 v lednu byl vyhlášený Daulat Islámi fi Irák wa Šam, to znamená to, co dneska známe jako pod zkratkou ISIS nebo ISIL, islámský stát v Iráku a Sýrii, který odmítnul nadále poslouchat Al-Káidu, odtrhnul se od ní definitivně, byť už vlastně organizační už moc pod ní nebyl, a začal bojovat proti ostatním islamistickým frakcím, aby dostal pod sebe, případně aby je zlikvidoval na východě Sýrie, což se poměrně rychle podařilo. A tím se dostáváme do toho roku 2014, kdy v červnu najednou se ten černý prapor vylil i na druhou stranu, ale ono to je tak strašně složitý, protože oni samozřejmě v tom Iráku celou tu dobu byli, akorát, že najednou teď začali skutečně otevřeně prostě působit, byť v Mosulu, a vím to dobře, protože už v roce 2010 polovina Mosulu byla ovládaná islámským státem a americká ani irácká armáda se tam nedovolila už vstoupit, tak de facto teď najednou obsadili celý Mosul a po zhruba polovině, východní polovině Sýrie obsadili skoro celou třetinu Iráku. A to je ten moment, kterým jsme začali, to je ten moment, kdy najednou celý svět se probudil a říkal, sakra, co to tady je, kde oni se vzali. Tak to jenom jsem tak jako poměrně obšírně se chtěl dostat k tomu. Abych vás neuspal, protože jsme možná měli otevřít okna, ale teď ještě neotevírit, já pustím tadyhle teda dvě reportáže, které jsou vlastně ze dvou částí našeho natáčení, kde jsme pochopitelně pokrývali za Českou televizi tuhletu válku v Iráku jsme pokrývali, nebo tuhletu fázi války v Iráku jsme pokrývali od samého začátku. Tahleta reportáž je z roku 2016, de facto krátce z míst, odkud byl krátce předtím vykopaný islámský stát, a pak vám pustím reportáž, která je de facto z konce té války proti islámskému státu, respektive z té doby, kdy ještě on existoval jako entita samostatná. Ve světě sílí hlasy o vyšetření válečných zločinů tzv. Islámského státu. Spojené státy už prohlásily, že se dopouští genocidy na šítech, křesťanech a příslušnících jezídského náboženství. Náš blízkovýchodní štáb natáčel v severoiráckém Sinjaru, tedy na místech, která to dokazují. Důkazy o islamistických zvěrstvech ukrývá malý lom kousek od Sinjaru. Tady zavraždili jezídského starostu nedaleké vesnice. Hned vedle leží ostatky dalšího muže. 15, možná 16-letý jezídský chlapec se pokusil uprchnout smrti. Kulka vrahu ho ale zastihla nahoře na poli. Svou vizi světa islámský stát nejspíš nejvíc naplnil právě tady v Sinjaru. 5000 jezídských mužů a mladíků povraždil. Ze stejného počtu jejich matek a sester udělal sexuální otrokyně. A dom jejich rodin srovnal se zemí. About the building, about the house. You see the Sinjar massacre and graffias, there are, I found, about 24. Takhle nějak vypadal za druhé světové války Stalingrad. Rok a čtvrt krutovlády islámského státu nepřežila ani sinjarská nemocnice. Tady dřív stál kostel Panny Marie. Není kdo by ho mohl opravit. Tohle byla raketa islámského státu. V posledních týdnech sem začaly dopadat i minometné granáty s chemickou náloží. Silaha tavežena v režimu dyrobešku a vět gaza chrdelte dan, mesele ve klure, dejna. Da rosta šekte dan ila kušin. Mesele čala či bu ma bazda, ma sejara nebu, sejara ke dítri išba doste ki. Podobný příběh tu má každý. Genocida není zdaleka u konce. O 3 až 4 tisících zajatých jezídů nejsou žádné zprávy. I po vyhnání islámského státu z jejich vesnic zůstávají 10 000 jezídů v takovýchto uprchlických táborech po celém Kurdistánu. Velká část jejich domů je buď to podvidovaná, nebo zcela zničená. Utlačované menšině už přichází aspoň částečná pomoc. Cestu se našla i z Česka. Ve vydrancovaném sinjarském obchodě vznikne malá poliklinika. Dole v přízemí bude lékárna, vedle lékárny budou 3 ordinace s čekárnou, nahoře bude 6 pokojů. Po mrtvolném tichu města nás dál na jich zaskočí bujaré veselí. A na nečekaném místě, přímo na frontě.
Jezíčtí a kurdští válečníci slaví blížící se kurdský nový rok a připravují se na strašlivou pomstu proti nenáviděnému islámskému nepříteli. Jakub Sánto, Česká televize, Sinjar. Já bych shrnul vlastně toto období toho boje proti islámskému státu. Zcela klíčová síla, která se postavila proti islámskému státu, který de facto řekněme podzimu, do září 2014 postupoval tak rychle, jak se mu chtělo, byly právě tyhle ty pánové, to znamená pešmergové, prosím, pešmergové jsou pouze a výhradně irácko-kurdský válečníci, jo? Ne, ono se to občas splete, občas mý kolegové, kteří do toho úplně tak nejsou schopní nebo ochotní investovat čas, tak si často pletou, myslí si, že každý syrský bojovník, každý bojovník kurdský, ať už je z Iránu, z Turecka, z Iráku nebo ze Sýrie, jsou pešmergové, pešmerga, míněno ten, který jde na smrt, který se nebojí smrti, jsou výhradně irácký Kurdové. Ty byli první, kteří byli schopni zastavit a samozřejmě klíčový pro ně bylo to, že 8. srpna 2014 se našel přítel, který začal lítat a poměrně rychle a velmi těžce bombardovat postupující islamisty, což byly Američani, kteří mají v celé té oblasti poměrně značné množství bojové techniky díky svým základnám, díky 5. flotile, která neustále křižuje Perský záliv a tak dále, takže tahle koalice vlastně irácko-kurdsko-americká byla klíčová, ta zastavila a postupně začala zatlačovat v době, kdy irácká armáda byla úplně v troskách, minimálně ty severní divize, které v podstatě se rozutekly před islamistama. Američani postupně začali bombardovat i cíle poměrně rychle i v oblasti Sýrie, především šlo o bitvu o město Kobani, což je zcela strategicky nezajímavý, ale symbolicky nesmírně důležitý město syrských Kurdů na turecké hranici, který se podařilo díky Američanům ubránit a díky neuvěřitelnému nasazení iráckých válečníků ze Sýrie a také částečně i z Iráku se podařilo proti islámskému státu zastavit. A pak to vlastně svým způsobem pokračovalo, protože se začaly postupně připojovat i další země, začalo bombardovat Jordánsko poté, co se podařilo islámskému státu zajmout se střelného jordánského pilota a upálit ho zaživa v jednom ze svých propagandistických videí. A najednou se začal ukazovat, že ta propaganda, která pro islámský stát je stejně klíčová, vlastně byla stejně klíčová jako jeho váleční postupy, přestává fungovat. U toho bych se rád zastavil jenom dvě poznámky. Existuje kniha publikovaná v roce 2004 na internetu, původně je míněna jako bojový manuál nebo strategický manuál pro Al-Kaidu, postupně se jí inspiroval, ale právě především islámský stát. Ta knížka se anglicky jmenuje Management of Savagery, což se většinou překládá jako Správa barbarství. A je to vlastně kniha, která má řadu různých tezí, ale je to v podstatě islamistický návod, který vychází z toho logického postulátu. Islamisti jsou menšina a než budou schopní mít velké armády a případně třeba jedno, až se jim podaří ovládnout Pákistán, budou mít jaderné zbraně a další zbraně hromadného ničení, tak musí vycházet ze dvou věcí, které mají k dispozici. Jedna je smělost a ochota umřít, což na rozdíl od samozřejmě západních vojáků nebo sekulárních vojáků, v té oblasti je velká výhoda, ale především mají strach na své straně. A vlastně ta kniha do určitý míry popisuje to, co potom islámský stát krok po kroku dělal, to znamená tou široce publikovanou, čím dál tím větší brutalitou, která začínala od prostě hromadného střílení, pokračovala přes zajíždění lidí tankem, pokračovala přes schazování svázaných homosexuálů a schazování jich z vysokých budov, až samozřejmě potom po to známý podřezávání lidí zaživa, především zajatých západních novinářů a humanitárních pracovníků. A tahle ta věc, ale jak se ukázalo, na začátku fungovala, protože skutečně ty lidi před nimi utíkali, jak civilisti, tak armády, ale do určitý míry. A pak v roce 2015-2016 najednou se, jako už toho bylo moc, a najednou se i arabské země naštvaly. Najednou se naštvalo Jordánsko, naštvala se Saudská Arábie, naštvaly se Emiráty, vlastně všichni ostatní. A najednou ta koalice, kterou Američani zakládali, která na začátku byla tak trošku spíš na papíře, tak najednou Jordánci uvítali na svých letištích emirátský stíhačky, saudský bojový vrtulníky a tak dále. Začali spolu spolupracovat jednotlivé tajné služby, což většinou v arabském světě není úplně běžná věc. A do toho se teda skutečně začali pochopitelně čím dál tím víc opírat Američani, kteří zjistili, že sice vybudovali po Saddámovi nějakou armádu, která se ale rozsypala, taky začali budovat znova, teď teda ku podivu začala fungovat. A dospělo to vlastně až do fáze, kdy
Na konci roku 2016 došly ty armády irácký, podporovaný Američanama, a jak, ze vzduchu, tak na zemi, tak došly až k branám Mosul, což vlastně byl teda ten největší diadém na koruně toho panství Islámského státu. Nicméně ta bitva, která měla trvat původně několik málo týdnů, tak trvala vlastně až do loňského léta. Já vám pustím ještě jednu reportáž, která je z doby z loňska, z bitvy o Mosul, a pak už můžeme otevřít okna a můžeme se začít povídat. Irácký Mosul je momentálně nejnebezpečnějším místem světa. Odehrává se tam klíčová bitva války proti terorismu. Ulicích 2milionového města svádějí tvrdé boje irácká armáda a provládní milice s bojovníky organizace Islámský stát. Postup vládních sil se zpomalil. I tak pozvolna teroristy vytlačují z jejich pozic. Střety jsou ale tvrdé, bojuje se o každý blok. Válka v ulicích je chaotická, rozdrobená na spoustu malých bitev. Uprostřed všeho násilí, statisíce civilistů snažících se uniknout do bezpečí. Teď vám nabídneme reportáž, kterou přímo na frontové linii natočil Jakub Santo. Realita války proti teroristům z Islámského státu. Syrová a opravdu zblízka. Pašta nejnebezpečnější teroristické armády světa se hroutí. Přijetcem z Kurdistánu znamenalo během minulých 2,5 let jistou smrt. Hrozba Islámského státu ale dál visí i nad čerstvě osvobozenými čtvrtěmi. Právě jsme dorazili na frontu. Novinářský konvoj právě zastavila těžká střelba. Nevíme přesně, co se děje, ale střelba přichází z několik desítek metrů tamčím směrem. Sanitky a džípy zakrátko přivážejí zraněné civilisty a vojáky. Na polním převazišti už ale malému dítěti a 17-letému mladíkovi není pomoci. Zabil je islamistický odstřelovač. انما الحالات المدنيه اليوم من الساعه اول ما بدا الصباح لحد الان حوالي 25 في krátkých přestávkách mezi palbou přicházejí prchající rodiny v rukou pruh bílé látky na ramenou balíky toho mála co stačili pobrat همتنا فجاي الناس من على البشر من بكر جاي ناس على الخيمات Hrstka obyvatel východomosulské čtvrti Kokjali odmítá odejít. Kvůli strachu z pomsty islamistů jsou ale ochotní mluvit jen, když kryjeme jejich identitu. Nejde a hodně dlouho nepůjde elektřina ani voda, chybí zásobování. Armáda postupuje pomalu, snaží se chránit civilisty, ale nemůže si být jistá ani v už obsazených čtvrtích. Celá mosulská bitva je spíše série větších nebo menších šarvátek mezi mobilními jednotkami irácké armády, které používají obrněné džípy Humvee, a menšími skupinami Islámského státu. V ulicích se pohybují i obrněné konvoje americké armády. Přes jejich podporu a nekončící letecké údery ale není jisté, jestli se město podaří osvobodit do konce roku. Jakub Santo, Česká televize, východní Mosul. Jo, já jsem na tohleto reportáži především chtěl ukázat to, že ta válka prostě vypadá malinko jinak, teď, nebo ta válka v této části vypadá malinko jinak, jak jsme zvykli z těch válečných filmů druhé světové války, případně z Vietnamu. To jsou zkrátka prostě malé jednotky, které proti sobě postupují. A na místě třeba, kde jsme tam natáčeli s tou rodinou, který teda nechtěli prozradit svoji tvář, protože celkem pochopitelně se báli, že zase ta fronta tak jako rychle zase prostě bude hýbat a někdo je tam prostě přijde vystřílet, tak to je to místo, kde teda zabili toho 15-letýho kluka 10 minut předtím. Jo, to jsou prostě věci, jako ty mikroposuvy jsou tam strašně rychlý, protože opravdu jsou to malé jednotky, ty tanky tam samozřejmě jsou, ale především jsou to většinou ty džípy nebo ty pick-upy s navařenýma zbraněma, prostě, které někam popojedou, pak zase se prostě vrátí, a opravdu je to strašně těžký, především pro ty civilisty, protože kam se prostě hnete. To ještě teda k tomu ještě přidám jednu věc, je, že,
že převážná část obyvatelstva v této části v Kokdžali, to je předměst východní předměstí Mosulu, tak jsou sunniti, zatímco ta armáda, co tam přichází, je šítská. Což mimochodem jenom třeba vysvětluje to, jak tam mluvila ta Šárka v té předchozí reportáži, tak tam ta nemocnice bohužel už opět není, protože odtamtud vyhnala Iránu věrná organizace nebo milice Hašt al-Šábí, což jsou šítský milice, které tam prostě nechtějí nikoho. Jo, a přestože to je pro jezídy a oni tam nemají vůbec co dělat, to jenom ukazuje to, že vlastně k čemu jsem chtěl dospět, že Islámský stát jako protostát, jako organizace s tím, jak vypadala v letech 2014 až 2016, je pryč, to už se nevrátí, ale to, na čem to vyrostlo, to podhoubí, kde on vyrost z Al-Káidy, to podhoubí, na kterém vyrostla Al-Káida, to podhoubí, na kterém vyrostly ty organizace, které předcházely Al-Káidě, je tady od roku 79 a neskončí to. Bude to tady i nadále, ty problémy etnický, kmenový uvnitř Sýrie, uvnitř Iráku a dalších zemí zůstanou i nadále. Zůstává velkou otázkou a já se obávám trochu na svýmu dějnému optimismu, že znám tu odpověď, zůstává velkou otázkou, jak se těm jednotlivým vládám podaří všechny tyhle ty problémy řešit a starat se o lidi, kteří si myslí, že by se o něj dostat měl, případně bojovat proti těm, kteří se snaží s rukou v ruce nebo s bombou na těle ty pořádky změnit. Děkuji moc, já jsem připravený na komentáře, otázky. A možná si si otevřem ty okna. Abyste neusnuli. Jestli teda jsem neřekl všechno, co jste chtěli vědět, samozřejmě. Ano, prosím. Já bych se chtěl zeptat, tam v těch osmozených částech Islamského státu probíhá nějaká obnova té infrastruktury, aspoň nějak vzdáleně? Jak kde? Jo, jak jde. Sinjar dva roky potom, co jsme tam byli, vypadá tak, jak jste ho viděli. Jezídi nikoho nezajímají. Sinjar je město, které je daleko, kde bydlejí de facto jenom jezídi, respektive nebydlejí tam. Je podminovaný, nikdo si tam nedovolí jít. Tam neprobíhá vůbec nic. Jezídi se obávají, že z toho Iráku, kde žijou plus minus 3-4 tisíce let, tak prostě tam nebudou schopni přežít jako komunita, budou muset odejít do těch svých diaspor. V Mosulu probíhá obnova relativně intenzivní, dokonce do té míry intenzivní, že tam občas vidíte, to je město, které uprostřed pouště de facto, uprostřed pustiny. Tak když jsme tam byli naposled, tak jsme tam viděli čety desítek chlapů, který s košťatama zametali silnici, jo, celý den, do toho písku, který se tam nafouká přes noc. Jo, ten for je v tom, aby ty lidi měli co dělat, aby měli za co jíst, takže takový podobně, jako se v Praze za Karla IV. Vybudoval hladová zeď, která s fortifikací nemá nic společného a dá se prostě práce lidem, aby nezahálili a dál a tím pádem dostali nějakou i možnost prostě obživit. Takovýhle věci tam jsou, ale zároveň samozřejmě dochází k odminovávání, dochází k infrastruktuře, k obnově, prostě protože Mosul je klíčový město, je to druhý nejdůležitější, je to irácký Brno, jo, tak taky. Válce se tady poměrně rychle, byť tady se samozřejmě tolik nebojovalo, tak se prostě jako rychle investovalo do takovýchhle míst, ale není to dost. A jsou o to hádky, peníze se samozřejmě jako obvykle ztrácejí prostě po cestě nějakým způsobem, mezinárodní společenství není schopný, možná částečně ani moc ochotný prostě to ohlídat, ale jenom říkám, jenom na některých vybraných místech, kde si to prostě zrovna ten režim konkrétní přeje. V Sýrii samozřejmě zatím žádná jo, je tam je osvobozená třeba Raqqa, což je teda to hlavní město původně v Sýrii, kde teda sídl Abu Bakr al-Baghdadi, než přesídl do Mosulu a tam neopravuje nikdo, protože i nadále to město je pod kontrolou takzvaných syrských demokratických sil, což jsou převážně kurdský milice, podporovaný Američanama, nicméně to město je převážně arabský a není pod kontrolou vlády a tím pádem, kdo tam ty peníze bude dávat. Jo, a proč? Takže moc ne. Prosím. To mě zajímalo, v Iráku vypadá politici. Jste nějaký No, je to složitý, no, protože jsou tam prostě tyhle tři velké etnika. Jsou tam sunnitské strany, které jsou tak trošku jako v mínusu, a pak jsou kurdské strany, které jsou potom svým trochu naivním a hloupým pokusu o vyhlášení referenda, o pokračování v tom potom referendu se otrhnou, tak jsou taky trochu v mínusu. A pak je relativně hodně rozhádaná šítská politická scéna. Je tam spoustu silných lidí, je tam spoustu slabých lidí, je tam spoustu lidí napojených více či méně na Irán. Momentálně třeba ministerstvo vnitra v té koaliční vlády je daný do rukou milice, potažmo politické strany, krásný Al-Badr, která přímo podléhá iránským revolučním garda.
Velmi snadno se to svým způsobem dá poznat podle toho, jak ty lidi se oblíkají, protože ty, kteří jsou takhle jako ty otevřeně pro iránský, tak nosí prostě perskou módu, to znamená, že mají prostě mají takový ty krátké bratky, stojáčky a nějaký sako, zatímco takový ty jako jo, arabský nacionalisti, ty mají kravatu a mají knír, jo, to se docela dobře rozeznává vlastně. Ale není to samozřejmě takhle jednoduchý, ale momentálně je tam taková nějaká velmi křehká prostě koaliční vláda, která se částečně opírá se o zhruba polovinu těch šíitských stran a částečně o Kurdy. Kurdové se snaží se otřást z té své prostě politické chyby, poněkud ukvapený prostě, a do toho jsou tam ty sunnity, který tak nějak furt nevědějí vlastně, co s nima bude. Jo, mimo jiné samozřejmě jako islámský stát, hrozba islámského státu minimálně na té teroristické úrovni stále ještě není zažehnaná, to je prostě jako i nadále problém. Jo, přichází tam nějaký peníze, postupně se obnovuje těžba ropy, ale prostě je to taková situace podobně jako v Libii, prostě Irák je země, která má s největší pravděpodobností druhý, ne-li vůbec největší zásoby ropy. A Irák exportuje surovou ropu a dováží benzín a naftu, aby mohl jezdit. Jo, takovýhle absurdity prostě se tam děje. Mimochodem Sýrii na tom není moc líp, a Libie je úplně to samé. Jako jednou v roce 2011 tam byl nějaký představitel Bengází, nechci říkat ani vlády, prostě nějaký skupiny těch jako samozvaných revolucionářů, prostě, který nás někam vez a chtěl se mnou dělat kšefty, že by jako uměl zařídit prostě ty tankery a já bych teda tam nějak dostal ty zbraně. Já jsem říkal, no, tak bych mohl pohádkově zbohatnout, ale já moc neumím takovýhle věci. Ano. Nějaký dotaz, myslíte, že je na snadě, že by po těch zkušenostech a po těch válce v Iráku docházelo k nějaký větší sekularizaci, nebo že to zůstane v podstatě stejný, jenom No, jakoby k tý sekularizaci vlastně není moc důvod, jo. Protože berte v úvahu to, že my tady všichni staletí víme, kdo jsme. Jo, musel až přijít Palacký před zhruba 150 rokem, aby řekl, že teda my jsme to, co tady bydlíme, a ještě musíme k tomu mluvit česky, že? Což do té doby tak úplně nebylo. Ale my víme, kdo my jsme. My máme prostě historické věci, máme včetně těch potom je trochu legračních věcí, že teda kolem roku 600 tady byl nějaký franský prostě obchodník Sámo, který byl jako tady ten první státnost česká, že jo, což je trochu jako legrační, ale budiš. Ale my prostě staletí víme, kdo my jsme. Bylo to větší, bylo to menší, byli jsme samostatní, byli jsme polosamostatní, byli jsme nesamostatní, ale my víme, kdo my jsme Češi. A svým způsobem, protože ať už věříte tomu jako já, že to vymyslel ten nahoře, a nebo tomu nevěříte, a byly to teda nějaký přírodní síly, to je celkem jedno, a vytvarovali nám krásně tu mapu, takže docela jednoduchými víme, kde ty hranice jsou, poměrně velmi snadno prostě. Jo, občas tady vy, co tady jste odsud, tak jste si mysleli, že od tam těch, co jsme u těch na té druhé straně, že se občas trošku oddělíme a víme, že prostě patříme dohromady, to je jednoduchý. Dneska si prostě v neděli si budeme připomínat to, že jsme si řekli znova, hele, bum, budeme zase sami. Tohle to Iráčani nemají. Nemají to vůbec, protože hranice jsme vymysleli my, Sněhurky v roce 1916, Sykes-Picot, v době, kdy ještě pořád Osmanská říše už byla zahnívající mrtvola, ještě se furt trošku jako poškubávala v předsmrtných křečích. Tak my jsme si řekli, hele, to je docela dobrý, tak vy si vezmete tohle, my si vezmeme tohle, pak to je jako nějaké, a tadyhle to bude mít spolu dohromady, no tak pak to budou mít nakonec jako jiný. Takhle vzniknul Irák. Takhle vzniknul Libanon, takhle vznikla moderní Sýrie. Opět, Sýrie má samozřejmě svoje starověké základy. A ty starověké základy jsou východořímský a jsou jako předantický. A pak jsou postantický a jsou byzantský, jsou křesťanský. Když se rozšířil, když následovníci proroka Muhammada dobili Damašek, tak to bylo a Bagdád, to byly dvě obrovský křesťanský bohatý města. My na to zapomínáme. My máme pořád za to, že Římská říše skončila kolem roku 753, protože Vizigoti vyvrátili Řím. No to je nesmysl úplnej. Za prvý ho Vizigoti a Goti vyvrátili během tohoto století asi čtyřikrát. A hlavně v roce 800 byl takový pán, který si říkal Karel Veliký, který se prohlásil čím? Císařem Římské říše. Jo? Ten temnej středověk, ono to je trošku jinak než ten zjednodušující způsob, jak nás to učí na základní škole. A po celou tuhletu dobu východořímská říše, budoucí Byzanc, tam fungovala a kde fungovala na Blízkém východě. Jo, dneska největší antický památky, nebo jedny z největších antických památek, a podle mě jich tam víc než v Evropě. Jich prostě ty to jsou tam navzdory těm zmetkům, který něco vyhodili do vzduchu, ale bude tam je to opravdu hodně. Když budete v jordánském Jarashi, tak s výjimkou Kolosea, který je skutečně unikátní, tak Forum Románum se tam vidí tak čtyřikrát prostě. Tam jsou tři kompletní amfiteátry. Jsou tam čtyři chrámy. Se vším všude. Já jsem si, dokud jsem tam nebyl, tak jsem si myslel, že antický chrám vypadal tak, že prostě byl ten tympanon, taková ta těžká střecha, bylo to na těch jako sloupech a tam jako profukoval ten vzduch a bylo to takový vzdušný. No nebylo. Ty sloupy byly kolem a vnitř byl normálně barák, tak ty baráky tam stojí. Jo, v Partenon takovýhle není a nikde jinde se to nezachovalo, ale tadyhle jo.
Tohle to vlastně všechno celý dohromady, se na to prostě podíváte, tak veškeré tyhle ty věci, které my vnímáme, jakože starověký Egypt a podobně, není současná identita, respektive není hluboko zakořeněná identita těch jednotlivých států. Egypťani, dejme tomu, ty to tak částečně mají. Oni vědí, že postavili pyramidy, což je nesmysl. Oni vyvraždili ty, který, jo, dvě vraždění mezi nima současně a mezi těma, co postavili pyramidy. Jo. A to tady nemáchám Tórou, že vlastně to teda postavili Židi, že jo, což je taky... Ale tam nějaká jakoby dlouhodobá identifikace s tím, kdo jsme, co jsme je. Ale Iráčani, ne. Iráčani existují, Irák existuje plus minus od 20. let, tak dejme tomu to století. Když jste v Mosulu, nebo jste v Bagdádu, nebo jste v Tikrito, nebo jste v Ramadi, nebo kdekoliv prostě jste, tak vy se a priori identifikujete spíš klanově a pak dejme tomu jakoby kmenově. Vy jste prostě, vy jste Arab, což je nejpodstatnější, vy jste muslim, to je jasný, a vy jste sunnický muslim. A jste sunnický muslim z Basry, nebo jste šítský muslim z Basry. To je vaše identita. A vy s těma lidmi nahoře v Irbílu, kde jsou ty Kurdové, který jednak jsou suniti a jednak nejsou ani Arabové, nemáte vůbec nic společného. S těma lidma v tom Bagdádu taky moc ne. A to je ten problém. Jo. To znamená, ta sekularita vlastně, co by to mělo být, vlastně, co by jakoby sekulární filozofie a chápání sebe sama mohlo nabídnout jako zajímavější alternativu. Že budu Iráčan, že budu s těma špinavýma Turkmenama prostě jako stejný národ. Ani náhodou. Když dneska přijdete do Irbílu, což je hlavní město Kurdistánu autonomního deska, tam iráckou vlajku neuvidíte, ale ani jedno, nikde není. Já ji tam hledal několikrát, prostě tam není, protože tam prostě vlajou tam jenom vlajky červená, bílá, zelená a sluníčko. Kurdská vlajka, nebo respektive vlajka iráckého Kurdistánu. Jo? A to je právě to, my máme tu tendenci si myslet, že vlastně jakoby takovýto přesně jako ten národ a ta ústava, neřekněme demokracie, už víme, že ne, ale takovýho něco, co nás jako všechno jako spoutá, životní styl, prostě tak to je vlastně alternativ, že pro ně ne. Jo, protože říkám znovu, my víme, kdo my jsme, zatímco oni taky vědí, co jsou, ale není to Iráčani. Jo, není to Syřani, no, dejme tomu, u té Sýrie je to trošičku jinak. Ale u řady těch prostě států to je prostě složitý, protože ta identita je spíš jakoby opravdu ta košile je blížší kabátu a ten kabát je teda jako toto celkový, to, co jsme, a to prostě je náš výmysl. Jo, to je náš, jako náš výmysl. Bydlíme tady historicky na stejném místě, máme společnou kulturu, máme společný jazyk a už se to zadrhává. Nemáme společnou kulturu. A nemáme společný jazyk. Já mluvím kurdsky, jo? Mluvím samozřejmě arabsky, pochopitelně arabština je univerzální jazyk Blízkého východu. Ale já s váma nemám společnou, protože já jsem z Irbílu a vy jste z Basr. A my spolu nemáme společného nic. A nějaká vlajka, kterou navíc namalovali i tak sněhurky, nebo pomáhali namalovat, jo? No ta bude, to byla ženská, Anglie, to vůbec. Takže vlastně dostávám, že vlastně tam tak jmenová identita zůstává stále a že největší identita je vlastně islám. A problematika vůbec toho, že tam mají nějaké státy, je to vlastně něco, co se pořád buduje, jo, je to pořád nový prostě a je to uprostřed nějaký dynamiky prostě jako celého světa, první světová válka, druhá světová válka, studená válka, pak ty islámské revoluce a takovéhle věci. Ale vlastně to máte tak, že ten prostor toho Blízkého východu a miním tím teda arabský poloostrov a takovýto jádro, nemyslím tím severní Afriku, to je malinko jiná, tak vlastně máte tři takové entity, které to jako rámujou a které vědí, co jsou. Jedno je Perzie, nebo Irán současný, a ty vědí. My jsme Iránci, jsme tady 5000 let kontinuální civilizace a jsme lepší než všichni ostatní. Napravo máme nějaký teda ty tmavý tyhle, ty nalevo máme nějaký ty Araby, ty jsou sice jako světy, ten rasismus je tam strašně přítomný všude, proto to přeháním, jo, a říkám to takhle, tak oni vědí, oni jsou lepší, jsou taky ty Áriové prostě, jo. Pak máte Osmanskou říši nebo je Turky, nemlech to samý. A ty ještě tou jednou jako tím maličkem se jako dotýkají té Evropy, takže jsou ještě jako o to lepší a jsou modernější, mají silnou ekonomiku a tak dále, jsou v NATO prostě. Takže jsou ten most mezi tím východem a západem. A pak je tam ten staronovej úkaz, který je relativně drobný, a který je samozřejmě velmi významný jménem Izrael, tak ho tam jsou jako ty Židi, kteří teda tady vlastně, jak říkají, oni nikdy nebyli a teď najednou si vymysleli, že tady prostě budou, ale holce kamarádi s těmi Američanama a mají ty atomový bombinu, tak to se rád dělat. Tak to jsou jediný tři entity, které tam vlastně jsou státní, který vědí, co jsou. Zbytek je menší, klanovej, substátní prostě a proto tam je hrozný problém, co má být to, co ty lidi jednotí. A pak do toho prostě přijde najednou takováhle banda prostě jako zmetků hrdlořezů. A řeknou, bum, my to máme úplně jinak a začnou to rozbíjet a najednou pro některé lidi, hele, to se zajímavé. Jo, protože prostě já potřebuji ochránit tu svoji rodinu. A já jsem sunita, oni jsou taky suniti. A oni po mně chtějí, aby moje holky chodily se šátkem. Tak jo, budou chodit holky se šátkem, dobře. Oni po mně chtějí, abych jako vždycky v pátek prostě se modlil a
provolával, čtěl prostě oheň a síru na iráckou armádu a policii, vezl jste nešíti, OK, nemám problém. Já vám budu držet hubu a krok a nějak si mi bude žít. A ono to tam nějakým způsobem fungovalo. A najednou tady nebudou ty komandašícky a nebudou mě tady prostě vražit takhle. No tak proč ne? Jo, jako ne všichni lidi trpěli. Je třeba prostě si uvědomit, že největší oběti Islámského státu přes všechny teroristické útoky v Paříži a Belgii a kde jsou šítský Arabové. Jo, ty jediný, ty neměli prostě šanci. Nedej bože, aby byli v uniformě. Ale ta identita, na kterou se ptáte, to si jako sjednocování, ta sekularita jim nemá co nabídnout, to není žádná alternativa a ten stát, nejde voda, nejde elektrika. My tady sedíme na té ropě a nejde elektrika, furt, jak je to možný? Prostě ty peníze nějak někde rozkutávaly prostě, jo? Což bude samozřejmě problém jako i nadále. Nerad pesimista, ale jsem v Iráku strávil vlastně od roku 2003 docela dost času a nějak nemám pocit, že to nějak úplně posouvá dopředu. A zeptejte se někdo na něco optimistického, třeba budu mít něco. Tak já se zeptám na něco optimistického. Vy jste teďka byl ve jménu? Začínáte dobře. A chtěl jsem se zeptat, protože jste jako zřejmě dělal hodně rozhovorů a nějakou chvilku se tam pohyboval, tak jakou popularitu přímo v tom Adenu má to jižní separatistický hnutí versus prostě třeba jakoby HDJho vládě? No, dominantní. Všichni podporují jako na jich, úplně, kompletně, úplně všichni. Jediný, kdo ne, to jsou ty lidi, kteří jsou spjatí s tím režimem, ale který velmi často jsou taky sami Jižani. My jsme tam přijeli, no je jmenu hrozný problém se dostat, já jsem to cítil jako hroznou, jako svůj dluh. A trvalo to jenom 3 roky, než jsme dostali to vízum, my jsme se tam dostali, protože ono to jinak nejde a samozřejmě asi vás nepřekvapí, že o vstupu do Jemenu se rozhoduje v Riádu samozřejmě. Takže my jsme konečně dostali to vízu a to jenom teda podle mě jenom kvůli tomu, že lidi na pražské ambasádě Jemenu, která tam je, jsou tak líní, že se nekoukají na média, takže nevědí, kde jsem jako byl, v jaký zemi v té době jsem to pořizoval. Jo? Myslím si, že by to bylo vyřešené. No, byli jsme tam a přijeli jsme tam, proto to říkám, to načasování, byli jsme tam den potom, co proběh ten převrat. To znamená konec únoru. Jo, únoru. Začátku února. A ta dominance tam byla jednoznačná. Zase znova, podle vlajek. Jo? Protože oni ty vojáci i ty separatisti, to jsou stejní drbani. Jo? Mají na sobě nějaký starý uniformy, mají v ruce nějaký výsměch kalašníkovi vyrobený pravděpodobně v Pákistánu nebo v Číně. A protože hodně jich je z Hadramautu, tak mají kolem sebe ten čátek a chodí v těch plácačkách, ve kterých se bezvadně běhá, že když má člověk jako s tou sukní takhle ještě, tak to, takže on tak jako střílej, že jak tomu říká američaní spray and pray. No ale kvůli tomu, že prostě, že Jemen mimo jiné měl skvělý kamarády na východě, včetně nás opět, tak tam prostě, to je vždycky takový to, kde vzal islámský stát, kde vzali separatisté, kde vzali povstalci v Libii zbraně. Kde? Hory. Hory jsou tam. Hory Kalašnikovů, neskuteční megatony výzbroje a for Kalašníková, nebo vůbec obecně sovětský výzbroje, kterou my jsme potom trošku dokonalili, třeba jako přesnější, je to, že ho to prostě někde necháte ležet, pak to trošku jako ošmirguje, tam ono to po těch 40 letech střílí dál, to M16 neumí. Jo? A ještě má teda jednu velkou výhodu Kalašníkov, dámy prominou, tady s tímhletím vojenským fetišismem. Kalašníkovi, všechny verze Kalašníkova mají jednu velkou výhodu, oni mají hodně tvrdou spoušť. Znamená, že když to ty blbci nosej, ne, tak jak se nosí zbraň takhle a nosí to opravdu, že ta tíhatý zbraně na tom, tak si neustřelej tu nohu, protože ona se nezmáčne ta spoušť. S M16 spoustu amerických veteránů by vám pověděla prostě. No, takže my jsme tam přijeli den potom, byl to kompletně celý pod kontrolou a vlastně ten rozdíl, proto to říkám, mezi těma drbanama nevidíte rozdíl, ale poznáte, jakou vlajku mají. A vlajka jižního Jemenu, která přestala existovat po sjednocení země v roce 1990, vypadá stejně jako jemenská vlajka, to znamená jako univerzální arabská vlajka, nahoře červený, veprostřed bílý dulečený pruh, ale k tomu ještě má bledě modrý klín, jako máme my ve vlajce, a tam je rudá hvězda, otočená tou jednou špičkou dolů. A to bylo úplně všude. A ta podpora je tam v podstatě univerzální. Ten Jemen, ten jižní Jemen prostě je bohatší, má Aden. Ty dneska už není tolik důležitý, protože přes Suez už ty největší tanky dneska neprojedou, ale pořád ještě tam prostě tudy pluje plus minus 8-9% světového obchodu a zastavují se v tom Adenu. A oni prostě si myslí, že ty lidi ze Sanaa prostě neustále okrádají, což si myslím, že se s tím musím asi docela dělo. Takže momentálně, jak nezabřádáme do dalšího jako nepochopitelného konfliktu atomizovaného, je to, že až
dojde a dojde k tomu dřív nebo později, dojde k tomu, že se buď to ta fronta stabilizuje nebo padne Saná, protože ty Hutijové samozřejmě potom se stáhnou do hor a budou pokračovat v gerilové válce, tak ten den se do sebe pustí ty zbytky té federální armády a půlka té armády přiběhne podobně jako přiběhla s ex-prezidentem Sálihem na sever, tak tyhle ty přiběhnou na ten jejich. Jo, to se stane. Ale to nebylo moc optimistický. Vy máte určitě něco optimistický. Já mám takovou novinářskou otázku. Jak náročně pracovat na Blízkém východě jako zpravodaj? To byla lepší zeptat mojí ženy. No, já, abych nevypadal jako adrenalin junkie, je to skvělý. Je to skvělý, já to vždycky chtěl dělat. A teda vždycky. Já, mě si novinářina chytla tak jako náhodou. No. Já jsem někdy v 18. jsem viděl nějaký americký film z 80. let, který tam byl v takový té době těch 80. letech, když ve střední Americe byly taky ty převraty, který podporoval CIA a proti tomu byly ty komunistický gerila, byl tam nějaký chlapík, takový hezon, když jsem takový poflakoval, občas měl nějaký štych, něco poslal do New York Times a takhle, a pak takhle jednou zase se někde prostě jako poflakoval na baru a s Juanitou na ní čekal a ona nepřišla, protože byl najednou převrat a on něco jako nafotil a pak to jako poslal Associated Press a ono to vyšlo a oni jdou po něm prostě a chtějí ho zabít a zabijou všechny kolem něj a on to nějak nakonec zázračně jako přežije a na konci je potom v tom New Yorku, předírá si toho policera, ale protože zjistí, že tam je to prostě moc jako čistě, jak se vrátí naspátek do toho baru a tam je ta Juanita prostě a má jich tam třeba pět kolem se. Já jsem si říkal, docela dobrý, to mě docela bavilo, některý aspekty toho. Učím se španělsky a bude to. No a pak jsem teda zjistil, že se španělsky učit nemusím, protože to, co mě vždycky zajímalo, prostě Blízký východ, že teď to je to místo, kam teďko jezdit evidentně ještě na dlouhou dobu. Mě Blízký východ zajímal vždycky soukromně, já jsem tam jezdil a vlastně je to tak, že já tam jako nechtěl bydlet a nechtěl jsem tam točit kvůli tomu střílení a navzdory tomu střílení. Ty věci, co se tam dějou, jsou prostě fantastický mimo tyhle ty věci. Tam jsou strašně zajímavé věci, ten region je hrozně barvitý, je strašně pestrý, ty lidi jsou strašně fajn, je tam výborné jídlo, já nejsem moc na jídlo, ale i tam teda to jídlo mám na to hrozně moc. Kulturně, sportovně třeba, to se moc neví, ale oni tam milují sporty, nejsou úplně úspěšní v těch, co známe, ale mají řadu svej. Jo, je to propletený, jsou tam lidi prostě odevšak prostě a tak dále, takže tohle to mě prostě bavilo a je to energeticky docela náročný. Když člověk dělá tuhle práci, tak tam úplně nestloustne a když tam stloustne, tak je línej a nemá tam být. Uvidíme, co teď můj nástupce, ten je hubený teda už takhle, takže to já snad asi nestloustne taky. Ne, je to skvělý, protože já miluju poslouchání příběhu a vyprávění příběhu a tam jsou, protože tam furt něco děje. A ne vždycky negativní, vlastně jako velmi často jsou to prostě pozitivní příběhy a ty věci tam prostě jsou a jsou dostupné. Když jste ve Francii, a říkám to, protože můj nejlepší kamarád je Petr Zavadil, který teďko se stejně jako já vrátil po 5 letech z Paříže, tak já vím prostě, jaký ofuky on měl s každou jednou drobnou věcí. A já jsem jako, a odkud jste? La République Czech, kde to je? Já když řeknu na Blízkém východě, odkud jsem, tak většinou vědějí. Izraelci samozřejmě vědějí. Ty lidi, co jsou kolem Palestinci, samozřejmě vědí, a když nevědí, tak já mu řeknu, ať se podívá, co má na té pistoli napsané, on tam bude ČZ Brno. Brno je mimochodem, bez přihánění, Brno je synonymum pro pistoli v arabštině. Stejně jako v hebrejštině Čechit, česká, tak je synonymum pro pušku. Ne náhodou. A já nesnáším fotbal, já doufám, že se tady nestratím sympatie, opravdu nesnáším fotbal celý svůj život. Nicméně, když jezdím třeba do Turecka, tak se naučím všechny ty, já už ani nevím, zase znovu bych to musel Kolery a Varoši a podobně, který tam hostuje těch Fenerbahče a Galatasarích a prostě podobně a pak to tam sypu a najednou ten zachmuřený důstojník té jako, tajné služby prostě, jo, tamto, no to je skvělý prostě, jo. A to jsou takové jako drobné věci, co se člověk prostě jako naučí prostě a co tam je. A člověk se neustále učí. Mám jako strašně moc jako milých historek. Mám strašně moc legračních historek, co jsme zažili prostě. Máme třeba můj kameraman, jestli jste si tam všímali v těch fotkách, takovej hezon s vlnitýma dlouhýma vlasama, to je Marek Halfar, to je můj kameraman. A řekněme, že dlouhý vlasy s výjimkou Izraele se na Blízkém východě nikdy nenosí, pokud jste chlap, nikdy. Jo, takže myslím si, že jako celkem chápete, kterým směrem většinou všichni uvažují, když jako nás tam někde vidějí. Že máme třeba, a on je hezký kluk, já jako kdybych to tak měl, tak OK, ale nemáme to tak ani jeden. Máme oba děti, spoustu dohromady. No a tak máme třeba jako našeho oblíbeného palestinského
chlapíka, co pracuje v hotelu Imka v Jeruzalémě, a Muhammad je takový optimista, on to takhle má. A vždycky, když tam prostě přijedem, tak vždycky prostě přijdeme, že ho přijdeme s těma krámama strašnýma prostě, a on říká, tak teda dobrý, tak jo, a tak nás přivede. Většinou, když na to je, když to jenom trošku je, tak máme dva pokoje, ale někdy to prostě je to drahý, tak to nedáme. Dobře, tak tam jako jdeme a samozřejmě je tam king size bed, pochopitelně. Že to je jasný, že jo, jako tyhle ty dva, ne, tak říká Muhammade, dobrý, to už jsme tady jako zažili několik, a on to udělá vždycky znova a znova a znova. Takže my jsme se naučili, když přijdeme do Imky, vždycky říká, OK, Muhammade, pojď mu ukázat ten pokojíček, jo, a to už je refren, já to vím, že ten první pokoj bude mít velkou postel, jo, ten druhej bude mít ty dvě postele prostě. S arabštinou strašně moc věcí, protože arabština, neumím arabsky. Mám, já nevím, umím jako 100, možná 200 slov, umím jako nějaký základní věci, umím nějaký, je to takový icebreaker pro mě, abych se dostal k tomu člověku, abych jako dal najevo, mě to baví, ten jazyk hrozně líbí, ale jsem už starý a blbej na to, abych se naučil jiný jazyk, to prostě nejde, já jsem to zkoušel několikrát, takže já tak jako nasávám z té ulice a arabština je strašně zajímá, že to je samozřejmě obrovský jazyk a je obrovský horizontálně, to znamená geograficky, ale také třídně, taky vertikálně. Takže třeba kafe je al-kahwa. Hezký slovo, univerzální. Pokud nejste v Egyptě, když jste v Egyptě a jste mimo Káhiru, tak kahva se nás budou koukat jako, že jste nějaká masírka, jako co přišla se jako z Káhiry, z kavárny. Takže al-gahwa. Přijdete s tímhletím krásným, to se naučíte prostě někde v Alexandrii, přijdete do nějaký kavárny, kde v té 100 milionové zemi, kam chodíte na ten horních milion lidí, prostě do Heliopolisu, do té pešácké čtvrti. A tam, pokud si nedáte al-ahwa a nepijete ji takhle, tak jste bura. I jako sněhurka. To nejde prostě. Byli jsme v Sabře a Šatýle, což je místo, kde proběh jeden z nejhorších masakrů během libanonské občanské války. Já většinou nasávám takovou jako velmi formalizovanou s těma kudrlinkama koránskýma arabštinu palestinců, tam jezdí nejvíc. Takže vyzbrojený tímhletím jsme prostě tam byli. Byli jsme v místě, kde se jsou Palestinci, kteří tam přišli v 70. letech, kteří se nenávidí mezi sebou, protože ty podporují Arafata, ty podporují Abu Iyada, ty Abu Sayyafa, ty Abu Džihada, ty mezi tím už jsou mrtví a oni se nenávidí dál. A pak jsou tam ty okolní Libanonci, kteří nenávidí, protože oni zničili tu zemi, protože oni způsobili tu občanskou válku. Ale ty Libanonci mezi sebou se nenávidí, protože jsou samozřejmě šíti, suniti a křesťani. Do toho jsou tam teď nově přišedší, což jsou lidi, kteří utekli ze sousední Sýrie, kteří se nenávidí mezi sebou, protože jsou buď to islamisti, jsou sekulární, nenávidí Asada, jsou pro Asada. A všichni ostatní nenávidí Syřany, protože tam jako ničej a kazí zbraně. A hádejte, na čem jediný se tyhle ty lidi shodnou, když tam přijdou dvě sněhurky z kameru. No? A náš kamarád, který je náš fixer, který je drůz, tak ten by nám nepomohl samozřejmě, ten by dostal taky, že jo. A je to opravdu jako do té míry, že prostě je to úplně hmatatelný, jak vám někdo chce tu hubu rozbít jako, a tu kameru rozšlapat, jako je to úplně hmatatelný. No tak prostě samozřejmě Ali není, jako, není včerejší prostě, nebo ne, dnešní je včerejší právě, tak prostě přijde k prvnímu velkým chlapovi, který prostě má velký kvér, černé brno, to je náhoda, který je z místní milice, není z Hezbollahu, je z Al-Amalu, Amal je trošku starší a ten je s náma celou dobu. My díky tomu prostě přežijeme ve zdraví, dobrý, já mám připravený nějaký peníze pro něj. Říká mu, hele, to bylo skvělý, děkuji moc. A že mu dám nějaký peníze. On prostě hrdej, krasavec, libanonský, on jsou taky pešáci, jaký jako do Itálie, špičatý vodky, takový ten stent. Říká, se zbláznil, já nepřípadně nechtěl, to jsem urazil. Tak já dobře, říkám, chci mu poděkovat a šukran, jako děkuju, je málo. Tak jsem vyzbrojený hezkou kudrlinkovou palestinskou arabštinou, která je, že mu říkám, baraka Allahu fik, pán Bůh ti žehnej. Já říká, enta echuan, ty jsi muslimský bratr. Já říkám, an echuan meš, ana sahaf, já nejsem žádný echuan, já jsem novinář. A on říká, proč teda mluvíš jako echuan? Já říkám, se ti chtěl jenom poděkovat. A on říká, tak poděkuji normálně. A jak ti mám poděkovat, šukra, mě přišlo málo, taky otočí na toho Aliho na Libon, říká, prý, jak mi má poděkovat, merci. No, takovéhle věcí tam je prostě spoustu a já to mám hrozně rád, to jsou prostě úplně úžasné prostě věci, člověka to obohatí a je tam jedna taky věc, já obdivuju svý kolegy, který chodí ve obleku v poslanecký sněmovně, v senátu, chodí na tiskovky vlády, protože to je strašně těžká práce, mě by to šíleným způsobem štval a já nemusím. Já můžu chodit s vrhnutýma rukama, můžu chodit v Kanadách, v zásadě projde takřka úplně cokoliv prostě, protože jsem v těch zemích a ten neformální způsob mě to prostě baví. A je tam nějaký to dobrodružství prostě, je tam nějaká exotika, každý den prostě jiný, takže je to skvělý, ale ano, je za to nějaká cena.
jako když se člověk vrací z těch jako hezkých míst, tak tam ten posttraumatický syndrom každý jako každý má, stejně jako ho mají hasiči a policajti prostě po nějakých jako ošklivých věcech, to je prostě normální věc. No tak já jsem samozřejmě, protože na to jako nejsou, Česká televize nemá svého psychologa, který by jako nás prošetřoval, no, tabelec kde, když tam v Izraeli, takže se to moc jako neřeší, v jiných zemích se to zase řeší až příliš, tak já jsem se od starších kolegů zahraničních teda naučil, že na to existují prášky, respektive taková medicína, která se jako vždycky potom dá, jmenuje se whisky a nesmí to člověk úplně přehnat a nepomáhá to úplně dokonale. Jo, trvá to dlouho. Jsou měsíce, kdy člověk, no jako týdny, spíš měsíce ne, člověk prostě nespí, protože má noční můry, lidi mají průjem některý, mají zablokovaný tady ty nervy, někdo se osype. Pak jsou lidi jako já, kteří mají to všechno najednou, někdy to trvá týden, někdy měsíc, jo, tak to tak jako je za to cena. Když jsme se vrátili z té reportáže, druhý, co jsem nám pouštěl, to bylo v loni v létě, tak jsem měl pocit, že by někdo štímal, tak za mě budou prostě kýble dechtu. A bylo toho moc, tu karmu máte úplně začerný, no, protože já mám děti a já jako neumím. Jo, já to jako natočím, já jsem schopný to zpracovat, ale neumím ze sebe spláchnout, když potom týden potom se dostanu někam, kde je sprcha, ze sebe nesmeju prostě to pětiletý dítě zabalený jak bonbon v tom zlatém celofánu. To tam zůstane prostě, jo, a nějakým způsobem se člověk prostě s tím musí vyrovnat, ale když se potom dlouhým expoze vrátím k odpovědi, je to úplně absolutně skvělý, nedělal jsem nikdy nic lepšího. Teď se tady dám dohromady a budu tam stejně odsud odjíždět tak jako tak, protože ten Blízký východ, byť tam je tam kolega vyzvaný David Borek, tak ten Blízký východ je veliký, jo, tak jsem tam s tím byl dvakrát. Abych vás jenom přerušil, ještě máme čas na poslední dotaz, takže musím se něco zeptat. Vlastně všechno řekl. Jo. Jak to vlastně teď vypadá s těmi Kurdy, vzhledem tomu, že jste tam začal angažovat v Turecku, že jsem si tam to tak nějak viděl. A kde ale? To je Sýrii. Sýrii. No, věc se má tak. Chtěl říct něco veselého nakonec, dobře. Ne, věc se má, já to řeknu jednoduše. Kurdi jsou jedni z těch, který, když Sykes a Picot to rozparcelovali, tak přišli zase znova na buben. Takže dneska vlastně Kurdi, kterých je plus minus 35 až 40 milionů, tak jsou dneska rozděleni mezi čtyři země, které jsou poměrně velmi silný nebo významný. Dobře, Sýrie je jedna z nich, která dneska není, ale je to prostě Sýrie, je to Turecko, je to Irák a je to Irán. Polovina těch lidí je v Turecku a tudíž ta dominantní strana, která tam je, to je kurdská strana pracujících, což jsou opravdu jako ultra stalinisti, ultra marxisti, kteří opravdu s těma srpama a kladivama pobíhají nadále a myslejí to vážně a říkají ty věci, které prostě kdy já, který se docela hodně moc pamatuju z toho roku, z toho, co se tady dělo před 89, jak jsem na to hodně alergický, tak tyhle ty se cítí být vlastně avantgardou toho celého. A ten projekt podle nich je, že jednou brzo někdy máme vyhlášený Kurdistan celkový velký na území těch čtyř zemí. Velká marxisticko-národní kurdská revoluce, což je samozřejmě jako science fiction. Ty syrský Kurdi v těch stranách, ať už se jmenují jakkoliv, ať v zásadě teda ta jich milace se jmenuje JPG a JPD, tak ty jsou vlastně jakoby jima, jako jsou pod nima. Jo? Oni dodávají zbraně, dodávají jim peníze, dodávají jim výcvik a v podstatě je prorosty. Jo? Jsou tam nějaký, jako bydlej se mezi sebou, ale to je právě to, proč se prostě ty Turci mimo jiné bojí, protože samozřejmě, když by měl být nějaký nezávislý Kurdistan, který mimochodem momentálně furt je na východním břehu Eufratu, kompletně všechno v Sýrii je kurdský. No, tak ovládají Kurdi, byť tam nejsou dominantní, jsou tam samozřejmě Arabové a Turkmeni a tak dále. Tak tohle to vlastně svým způsobem je něco, čeho se Turecko bojí, protože by to mohlo negativně inspirovat Kurdy Turecku. A zároveň to PKK, to znamená kurdská strana pracujících, je tam velmi důležitá prostě. No to oni poslouchají. A pak jsou ty další dvě skupiny, a to jsou teda ty pešmergové, nebo respektive teda ty irácký Kurdi, kteří nejsou úplně vnitřní jednotní, ale kteří jsou na tom severu Iráku, kteří teda projeli tu svoji sázku v loni, ale kteří jsou proti těmhle dvěma stranám. Protože oni říkali, že pojďme začít jako od toho, co je logický, od toho, co máme největší autonomii a největší tomu jsme tady, tak pojďme vlastně vyhlásit Kurdistán tady. A pak jako jednou postupně k tomu budou tyhle ty velké věci. Proto PKK, proto se turecký Kurdi nemají rádi, vedení turecké Kurdů se nemá rádo s iráckýma Kurdama. A pak jsou teda ty poslední, což jsou iránský Kurdi, kteří jsou víceméně samozřejmě propojení spíš s těma iráckýma Kurdama, takže spoustu těch lidí, co jsme tam potkali, včetně těch bojovnic slavných, kteří opravdu reálně bojují, to není jako jenom PR.
tak ty jsou vlastně jako by s těma iráckými. Problém Kurdů je mimo jiné v tom, že oni jsou i kulturně, i jazykově jsou vlastně dost jako nejednotní, protože půlka Kurdů používá latinku, půlka Kurdů používá arabský písmo, třeba. Jo? I jich je hodně, takže jsou jako velký rozdíly kulturně, takhle některé jsou sekulární, některé jsou náboženský. Velká část Kurdů v Turecku volí Erdoğana, a ne HDP Kurdsko, protože to je na ně moc liberálně, že oni prostě, jo, to je celý, takže já to nevidím. To nevidím. Co bude v Sýrii, no tak teď si myslím, že dokud nebude vyřešený Idlib, tak jako nemá Bašár šanci ani s Rusama, ani s Iráncema se jako na ně vrhnout a jsou tam ty Američani a myslím, že tam to bude asi zakopaný na dlouho. Jo. Kurdi v Turecku, ty jsou v podstatě zase zglajšaltovaní, jsou prostě pod kontrolou. Iráckí Kurdi to neudělali, ty sadili na špatnou jako věc. Teď jsou rádi, že jsou rádi, no a iránský Kurdi, ty jsou z nich tak jako nejvíc přiznaný, protože tam si opravdu jako Iránci na to dává hodně pozor, protože v Iránu Peršani tvoří 3/4 obyvatelstva. No, takže si opravdu hodně dávají pozor na to, aby ty Arméni, pardon, těch je tam málo, ale třeba hlavně, aby Azeři spolu s Kurdama, aby tam nedělali nějaký moc velký ostředivý tendence. No ale tak jako člověk by byl rád, aby nějak jako aspoň v rámci těch autonomí, no, ale uvidíme. Já děkuji moc, byli jste skvělí, seděli jste, někdo tady neusnul, doufám, aspoň to nevidím a jestli jdete nadejchat, když tam není hezky. Já jsem zapomněl, pardon, ještě mám jednu reklamní vsuvku, jo. Za hodinu a půl v Mahenové knihovně bude akce Kosmasu, velký knižní čtvrtek, kde se bude uvádět 10 knih, který Kosmas propaguje a je tam i moje knížka, která vyšla před týdnem. Kdybyste chtěli, tak se tam bude moct koupit ze slevu a já vám ji podepíšu. Díky. Tak já ještě řeknu pár slov na závěr, čas nám vypršel, já bych chtěl poděkovat Fakultě sociálních studií za to, že nám poskytla místnost, že nám poskytuje stipendia, díky kterým můžeme organizovat akce jako je tato, ale i mnohou spoustu jiných. Děkuji vám, že jste přišli na tuto akci a zejména děkuji našemu hostovi za to, že si na nás udělal čas a poskytl to nesmírně zajímavou přednášku a diskuzi, takže díky.